And I'm here to show you something about UmaVet and Radek Konstantin. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jmenuji se Benedikt Klein, moje základna nebo sídlo je přímo v Brémách a budu vám prezentovat základní informace o našem portfoliu pro koně. Before I start with the product range and the information about the product, I want to introduce myself. And I think it's important to show that I have a long background in riding and in the working with horses. Krátce představení zkušenosti vlastně Benedikta a potom jeho kolegyně, takže Benedikt nemá na starosti jenom produkci a celou tu fabriku, ale má i zkušenosti vlastně s jízdou na koních a vlastně celý aktivní život jezdí na koních a je v blízkosti koních.